Bonjour les enfants. Tak já po delší době, po týdnu a après une semaine, moc zdravím Bartíka, Maju, Denisku, Aničku, Klárku a taky Lucinku. Bonjour, sava. Tak já doufám, že se máme dobře. Hned já na úvod pojďme si zopakovat. On va réviser le vocabulaire. Nová slovíčka. Tak schválně. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Co to je? Donc, qu'est-ce que c'est? C'est un crayon. Un crayon je tuška. Perfektní. Tak, qu'est-ce que c'est? Co to je? C'est un stylo. Un stylo znamená pero. Přesně tak. Qu'est-ce que c'est? Co to je? C'est une gomme. Une gomme je guma. Tak, perfektní. Potom další. Qu'est-ce que c'est? Co to je? A ona je to un livre. C'est un livre. A un livre je teda knížka. Tak, jdeme dál. Qu'est-ce que c'est? Co to je? C'est un cahier. To je sešit. Un cahier je tedy sešit. Jdeme dál. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? C'est une trousse. A une trousse, víme, že je penál. Avec le petit prince. Le petit prince je malý princ. Tak. Après, potom. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Oui, c'est une cartable. Une cartable je taška, aktovka. Tak. A poslední slovíčko nové, co bylo, bylo une école. Une école, a to je škola, une école. Tak děti, a o co dneska půjde? My se totiž naučíme členy francouzské a ty dělíme na určité a neurčité, ale to teď vůbec není důležité, ale určitě jste si všimli, že každé to francouzské slovíčko, ať už je to třeba un stylo, nebo třeba une trousse, mají před sebou nějaký ten člen. To je to une trousse a un stylo. Ve francouzštině máme tedy mužský rod, to by bylo to un stylo, un, píšeme takhle, vyslovujeme un stylo, to je tedy mužský rod, a dále ženský rod, une, píšeme takhle, takto, une, par exemple, například une trousse. Takže jsme si tady řekli, že máme dva rody, mužský un a ženský une. Ovšem, tyto členy jsou neurčité. Un je člen neurčitý a une je také člen neurčitý. A my si teď uděláme strašně jednoduchou věc. Kdybychom někdy viděli napsáno třeba le stylo, tak budeme vědět, že to je taky správně, jenom to není člen neurčitý, ale je to člen určitý, také mužského rodu, le. A kdybychom někdy viděli napsáno la, třeba la trousse, tak víme, že to je taky správně, je to ženský rod, člen určitý, la trousse penal. No a hele, co nám tady vzniklo? Víme tedy, že ženský rod, člen neurčitý je une, třeba une trousse, une école, une cartable, tak. A ženský rod, ale člen určitý je la. La cartable, la trousse, nebo třeba taky la gomme. Tak to máme ženský rodíček. A potom máme mužský rodíček a to my víme, že je neurčitý un, třeba un stylo, nebo taky un cahier, nebo také un livre. Všechna ta slovíčka, co jsme před chvilkou si připomněli, to je tedy neurčitý člen a určitý člen je potom jednoduše le. Le livre, le cahier, le stylo. Takže máme ženský a mužský rod ve francouzštině. Tak a vaším prvním úkolem, který jsem pro vás připravila, il y a deux maisons, il y a deux
maison, jsou tady domy a jsou to navíc dva domy. Tak a každý ten domeček se nějak jmenuje. Ten první, La Maison Bleue, to znamená La Maison Bleue, modrý dům, se jmenuje Un, nebo taky Le, to znamená, že to je ten mužský rod. A ten druhý domeček, La Maison Rouge, to znamená červený domeček, se jmenuje Une a La. Takže víme, že to je ten ženský rod. Tak a ve prostřed děti máte ta slovíčka, která jsme si na začátku opakovali, školní pomůcky. A vaším úkolem, ty jsou totiž bez členu tady, a vaším úkolem je samozřejmě napsat je do toho domečku, do kterého patří, podle toho, jaký mají rod, jakého jsou rodu. Tak například první slovo je un crayon, je tam napsáno jenom crayon a já si domyslím, že to je un crayon. V tom případě, já už jsem to udělala, to slovíčko napíšu do modrého domečku. Uděláme se ještě druhé slovo, to je stylo. A já vím, že to je un stylo a je to tedy mužského rodu a proto ho opět napíšu do modrého domečku. Tak děti, zkuste teď postupovat dál a dokončete to první cvičení. Ano, to tedy zopakujeme školní pomůcky a zároveň je přiřadíme k mužskému rodu do domečku modrého, La Maison Bleue, anebo do ženského rodu. A ten má domeček červený, La Maison Rouge. Tak, zkuste to, fandím vám. Tak a další věc, kterou dneska máme na programu, jsou les nombres de 13 a 20. Les nombres, použijeme to jednoduché, to jsou čísla. A my teďko budeme pokračovat de 13 a 20. No a kdo si vzpomíná, tak jsme skončili číslem 12. A proto dneska se naučíme další čísla, aby jsme uzavřeli další desítku, takže budeme mít čísla od 13 do 20. Pojďme si ale připomenout čísla od 0 až do té 12, aby jsme mohli navázat a naučit se čísla od 13 dneska do 13 a 20 do 20. Tak jdeme na to. Připravený čísla od 0 do 12. Budeme říkat pomaličku společně. Jdeme na to. Vazí. Takže 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak, parádní, já vám tleskám. A to byla teda ta 12. A teďka potřebujeme 13. Tak děti, 13 se řekne 13, 13, pojďte, 13, 14, 14, 14, tak, perfektní, 15, 15, 15, 16, 16, 16, très bien. Tak, a potom už je to jednodušší, 17 je totiž 10 a 7, 10, 10, mezi tím je taková pomlčka, 18 je 10 a 8, 18, 18, mezi tím je zase pomlčka, 19 je 19, 10 a 9, 19, mezi tím je zase pomlčka, a 20 konečně, 20, 20. Tak, zkusíme teď všichni plynule od 13 do 20. Jdeme na to. Takže jdem. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Paráda. Tak děti, to by byly čísla od 13 do 20 a my teďko už normálně umíme nous savons compter, už umíme počítat, compter de 0 od 0 a 20 do 20. Tak a protože už to teďko umíte, tak já pro vás připravila une petite dictée, malý diktátek. Tak jste připraveni děti, připraveny děti. Potřebuju, abyste každý měli un papier,
Un papier znamená nějaký papír. Ou bien un cahier. Cahier víme, že je sešítek, nějaký sešítek. Et un stylo, pero. Ou bien, nebo un crayon. Tak, potřebujeme tady mít čím psát a potřebujeme mít kam psát. Tak, a jestli jste připraveni, si vous êtes prêt, vas-y, un petit dicté, malý diktátek čísla. Jdeme na to, je préparé six nombres, připravila jsem šest čísel, et je vais dicter, a já jdu diktovat, et vous allez écrire, a vy jdete psát jenom číslicemi, jo? Jenom číslicemi. Tak jdeme na to. Tak první. Zero. Zero. Další. Cinq. Cinq. Další. Neuf. Neuf. Další číslo. Onze. Onze. Další. Dix-huit. Dix-huit. Tak a poslední číslo. Van. Van. Tak paráda. Ještě jednou pro jistotu přečtu celou řadu těch šesti čísel. Vypíšete jenom číslicemi. Tak. V kuse jo. Zero. Cinq. Neuf. Onze. Dix-huit. Vingt. Et c'est tout. A to je všechno. Tak děti, já do komentářů, do popisku pod videem, tady pod tím videem, napíšu správné řešení toho diktátu, napíšu tam číslicemi, jak to mělo být, tak si to můžete zkontrolovat pro jistotu. Tak a poslední úkol pro tuhle lekci je osmisměrka. Le, mo, mle, osmisměrka, kde najdete snad všechna čísla od 1 do 20, tak je to osmisměrka, to znamená, že všemi směry, jak takhle vodorovně, tak i jako takhle dolů a třeba i takhle šikmo, se skrývají čísla od 1 do 20, samozřejmě francouzsky, tak já vám držím palce, abyste našli všechna čísla. Nezapomeňte kouknout se na správné řešení diktátku, který jsme dělali před chviličkou. A já vám fandím, abyste zvládli se naučit čísla. Dneska nová od 13 do 20. Kromě toho víme nově, že existují ve francouzštině členy. Jsou to rody mužský, un, nebo taky le. A rod ženský, une, nebo taky la. Tak, to je stručně shrnutí dnešní lekce. Já vám děkuji, merci beaucoup et au revoir.